A já jsem Maki a vítámka se do dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Survive the Night. A koupila jsem si nějakou novou věc, ale zatím to říkat ani ukazovat teďka nebudu, protože bych chtěla být nejradši teďka jako rovnou ten jako zabiják. Ale po této hře vám to ukážu, protože mě se to celkem líbí. Koukala jsem se novýho, ano. Koukala jsem tam i na různý další jako vymoženosti, jako jsou pasti a takhle, ale na to teďka už ty prachy nemám. Takže hod, to jsem si nepořídila, ale koupila jsem si teda někoho novýho. No, tak to jsem zvědavý, koho jsi teda koupila. No a dělá celkem zajímavý zvuky, takže tak. Jinak, od té doby jsme to ne... Tady někdo má rank 92 a 84. Tak to jsou profíci. Au. To je docela jako štílený, no. Tak doufám, že nebude jeden z nich ten zabiják, protože to jsme... rovnou říkám, že jsme v háji. No to teda. No uvidíme, schválně. Já jsem teda přeživší, co seš ty? Maky. Počkej, byli jsou dva nový, ale zabijáci. Máme tady asi nový mod, nebo my jsme ho ještě nehráli. Jo, Blood Moon. Jsme tady dva, no. Holka, no jsem koukala, já jsem si pořídila teda tohohle. Vypadá moc hezky, bych řekla. Jinak je i nová mapa. Je, tohoto je, jakože jsou i nový jako věci, co máš jakoby udělat, což je docela dobrý, si myslím. Což je jako nějaká nová změna. Máme tady udělat nějaký Shut Off Breakers, jakože vyplout twist. Okay. I v podstatě, když to tak blbě řeknu. Máme asi i novou mapu. Díky, ty jsem to říkal. Já, sorry. Já jsem se na začátku nekoukala totiž, kde jsou ostatní, takže teďka jsem v řeči, že jdu buď úplně od nich, anebo jdu k ním. Jedno z toho. A nebo ani jedno. Takže uvidíme, pokud na někoho narazíme, či ne. Tak to. A jinak by mě zajímalo teda, vidím teda toho svého druhého ocasníka, který zabíjí teda se mnou, ale zajímalo by mě, pokud já dám jako... detection, tak jestli to vidí i on a pokud jakože to máme společně nebo každý zvlášť a jestli to můžeme používat každý zvlášť a vidíme to spolu nebo ne. Těžko říct to má tam, no. To jako to ti nepovím, ale třeba no. Až on to dá, tak to uvidíš třeba, jako těžko no, říct. No, to musíme pozorovat, doufám, že zatím jako až za polovinu se mi to načte. Doufám, že ale i tak to nějak jako uvidíme. A zatím jako se tady nevyznám, je tady strašně moc aut. Silnice a takhle. Mm-hmm. Ale daleko nevím. Jo, tady jsme na konci. Dá se chodit i do těch třeba do těch budov nebo tak? Jak do jakých, no? Jak do jakých, okej. Okay. Do některých jde, někde to otevřít jako dveře jdou, ale někde zase otevřít nejdou. Já třeba taky jako ještě vůbec jako třeba nevím, kam bych měl jít nebo neměl jít, protože tady jsem se pokoušel otevřet nějakou budovu a nešlo to, takže... Ok, tak tím pádem chápu, že předtím byla tam mapa a umřel jenom jeden týpek. Tak už jako chápu, proč umřel jenom jeden týpek. Protože fakt nevím kam jít. A nebo ani nevím, jestli to je třeba i o tom, že třeba bychom měli potom jako jít do nějakého exitu třeba na téhle mapě, podle mě ne, ale... Těžko říct v tom. A řekla bych, že ne, asi ne. O, tady i dokonce policie. Aha. Vím, že na kraji tady byla, no. Na kraji tam byla, no. Ale vypadá to zajímavé. Já můžu fajn, dovnitř. Je prostě fajn, že fakt přidali novou mapu zase, no. Nebo já těžko říct, my jsme to teď dlouho taky nehráli. Dlouho. Takže je možný, že bychom třeba viděli i nějaký, jako ještě nějaký jiný mapy třeba, nevím. Je, já jsem dala i svoji abilitku, no, nevadí. nechtěně. Ok, 4 hodiny ráno, dobré. Ty vogo, ještě nikoho nepotkala, to mi jako chcete říct, že prostě já to takhle celý promarním. Tak ty prohledáváš spíš mapu. Ne, já hledám ostatní. Niko, já jsem... Musím on to říct, dal, jako... my to máme společný. Máme to společný. Tak to je docela blbý. Okay. To je docela blbý. No to je jako celkem blbý, to je pravda. No to je pro mě blbý, ne? To jsi ty už jenom. Já nevím, kolik je lidí ještě, cokoliv žije. Vy to vidíte, ne? No to nevidím. Aha, to já to taky nevidím, kolik je ještě přeživších. Co on už po někom seká? No, po mně.
jsem mrtvej. Jo, no vidíš, a já tě tady hledám. A jsem poslední, nebo ne? Já nevím! Jak to mám umřel. Já jsem na už byla 6. hodina, to si děláš legraci, ne? Nemám páru, Vendo, já fakt úplně byla mimo. Chtěla jsem si to užít, to bylo. Bohužel. Ha, my jsme vyhráli. A kdy jsi byla ten duch? Jo, ten duch, ten bílej. Oh, pěkný. Takový divný, nevím čeho. Že jste to dali celý. Koza. Tak to tím pádem jsem byla s nějakým, s tím týpkem, asi s tou 93 nebo s tou 84, protože fakt zabil vlastně všechny. Já jsem si, nikdo jsem nepotkala, nikdo jsem nezabila a vůbec jsem nevěděla, kam jsem šla. Maki si jenom prostě hrála a užívala si mapu. Já jsem jakoby asi chodila jenom po té mapě, no, takže jako asi jako nic moc, no. Což jako, ne že ne, trošku mě štve, že jsme neměli nějakou tu starou, tam bych si asi vedla možná o trošku lépe. Ale no, co se dá dělat. Aspoň jsi vyzkoušela toho týpka, jak jsi chtěla. Že s tím jenom chodíš? Ale tak jako... No. Chtěla jsi to, máš to. Uvidíme. Uvidíme, ještě nevím, jaká je ta abilitka, protože tam byly oba dva jsme měli vlastně stejnou, takže a nevím, co jsem udělala. Takže na to se musím ještě budu se muset prostě na to podívat, po případě si tam dám svoji oblíbenou teda Godzilku. Takže asi tak, počkáme si těch 10 sekund. Máme teda mapu a nevidím tady Vendu, takže řekla bych, že Venda chytá. No tak jako, ty jsi to užívala předtím, teď si to budu užívat já. Dobře, já zase budu muset se naučit, co všechno mám. Dobře. Protože hned mě na začátku žlutnatlo tlačítko F. Dobře. Jo, to je pravda, já jsem taky předtím to udělal všechno Ečkem. No, takže to je takový jako... Vřeti, já si tohleto nedávám. Sice by bylo dobrý chodit s někým, kdo má ten radar, já totiž ten radar nemám. Tak, to je trošku jako v řiti, já mám, že jo, ten, to zelený vidění, to noční vidění mám. Jo. No. No já už jsem našel prvního týpečka, nazdar. Chlapec je úplně instantně mrtvý, jo. To čumím teda celkem. Jo. Maki, kde seš ty? Já? Nevím. Jak nevím? Někde nějakou zdí. Je za nějakou zdí, mhm. Já nevím, že mě přišlo, že jsem možná tě viděl, no. Viděl? Jo, no. Ty máš toho, ježišmarad, co to, z Resident Evilu, toho vysokýho, ne? Jo. Nebo něco takového. Takový ten, jak hezky dupe za tebou. Jo, přesně. Jsi slyšela, že jsem za tebou, co? Jo. A já jsem úplně slyšela, To byl nějaký prostě týpek, jo, prostě, který tady na mě úplně z ničeho nic vybavl, tak jsem se fakt lekla. Jo, počkej, to je týpek, jo? No, týpek. Mhm. Tak aspoň vím, kde seš. Do prdla. Teď ses prozradila, protože kdyby si mi neřekla, že kolem tebe je nějaký týpek. Ale vůbec jsem se neprozradila, jo, vůbec. Vůbec? Vůbec. Ty už jsi za mnou, co? Ne. Opravdu? Ne, fakt nejsem. Okej, tohle je hotové. Já jsem fakt Ježíš, tady praskla normálně lampa. Druhá. Až takhle, jo? Jo. Okej. Okay. A další. Tady. Čtyři. To je dobře, ne? Kudy jdu, tak praská lampa, tak co to je? To je dobře, ne? Aspoň víš, ne? Ne, to je celkem děsivý právě, víš. A jako fakt moc příjemný to není. Tě potřebuju najít vás dva, tyjo. Jo. No, ne. Možná si Maki nechám naposled. Žiž, já nemůžu ani to otáčet hlavou, když něco dělám. Do prdele. Čau, Vendo. Ahoj. Čus, koukáš mi na zadek? Ano. Ne! Sakra. Ahoj, Maki. Ne, prosím, Venoušku, nech mě. Hele, tady je přímo pro mě hrob. Prčic. Protože přímo pro mě hrob. A teď byl vykopaný, že jo? No byl, no. Dobré, tak já jdu dál za tím posledním týpkem. Okej, okay, no. Ten by měl být snad jako v pohodě, si myslím. Shit.
Mě totiž celou dobu totiž bylo srdce, tak jsem právě nevěděla, jestli jsi někde vedle mě, někde ne, nebo jo. A pak, jak jsem dělala tenhle ten úkol, tak najednou to jako zašedivilo a ještě víc mi začalo být srdce. Já, tak super. A já za tebou, ahoj. Nevadí, nevadí, ale asi si dám možná ten radar, to je celkem fajn. Že jsme to trošku obměnili. Ten je dobrý, no, radar. No, no, no. Ale já nevím, kde je. Hele, items a nahoře dej gear. No, už jsem to nestěla, já jsem to tam měla. Ano, vyhrá se krásně. Jak on má úplně jiný, ten je to vypadá hodně dobře. No, to jsou ty dva, co mají strašně velký level. To je ten... Tracker, nebo co to je? Jo, tracker. To je ono. Já asi si budu šetřit, hele, mám na něco novýho. Já bych si strašně chtěla, jako ty pasti, ok, ty jsou jako dobrý. Kompas, to mi asi ukáže teda, kde to je, to flera, ok, to asi jako není moc potřeba, kamery, to asi budu se moc podívat pak, kde co je, bych řekla. A já nevím, myslíš si jako, že něco z toho jako je dobrýho? Nebo vy mi napište do komentářů, co bych si měla pořídit, co je jako fakt, co mi doporučíte, co je dobrý a prostě se pro mě vyplatí. Chápu. Takže asi tak, to máte asi za úkol, jinak asi nic teďka kupovat nebudu. Tyhle ty týpci jako asi jo, jakože jsou možná taky dobrý, to mi můžete taky napsat do komentářů, jakože co si teda jako mám pořídit z těchto těch nic, co jsme si teďka pořídili něco, tohle nevím čemu je a tohle taky nevím, co to je. K čemu je tohle? Napište mi to do komentářů. Aspoň máme jednu hru, krása. Kde jsme oba dva, hele, tak je to paráda. Jo, jo, kde jsme tady krásně společně. To jsme měli dát dolů? Já nevím, dala jsem to dolů a už jako čuž, jo. Jasný, ten policista má teda pás. Houkačku. Ne, houkačku a nějakou i pás bíři, teda ne pás, zbraň. Brokovnici, brokovnici. Já právě tohohle policajta už taky mám. Mm-hmm. A on může jakoby ho stanout, toho nepřítele. Jo, to jsme už viděli v něčem, jsme to viděli. A jako to nevypadalo až do prdele. Už tam někdo je? Ty vego, no to je přímo hned vedle mě někde. Sakra. To byla rychlovka celkem. No, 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 jako mám oranžovou. Po žlutou, nebo co to je za barvu. Aha. No, já už taky mám oranžovou, to není moc dobrý. No, to právě není. Ahoj, Maki. Čus. Tak jdem pryč, no. Jo, jdem zelená, tady je zelená, dobrý, jdem do zelený. Takový to, kde je zelená, je to dobrý. Ale jednou, kdyby byl najednou za rohem, že jako nějaký bug by to byl, což asi jako je má pravděpodobnost, ale byl by to taky hodně dobrý, takový to překvapení a konec. Jo, dáš to dolů? Jo, dal jsem. Good, good, good. Prostě překvápko, no. A to jsou nějaký katakomby a to jsme taky neměli spolu. Taky mi přijde, že jsme ještě neměli tuto mapu. No, no, no. Okay, tak dobrý, jasně máme teda dvě, dvě a. teda nový. To dám. Mapy, aspoň. Sakra, oranžová, Maki, zvyšuje se to. Já to vím. Dej to dolů. Dobré. Kurňa. Jsem detekovaný. No jsme všichni detekovaný, prosím tě. Ne. A co když půjdem naproti? Hele, já nevím, mě přijde, že spíš ho nějak obcházím. On je přímo za náma. Aha, no tak tím to je, no. Jasný, asi rozejdem. Ne, on jde po mně. Jo, jinak jde. Už tady jde za... Jsem mrtvý. Dobře, já utíkám a někam se vrátím. Ježíš, tady nějaký most? Zajímavý. Takový to jako, sice celkem dost věcí, teďka to teda vezmem, nevím kudy, my jsme tudy šli, nešli, jo, tudy jsme asi nešli, ale, nebo šli, no to je jedno. Do prdele, jsem v řiti. Jsem v řiti. Ona někde tady. Ale teďka jestli jde přede mnou nebo za mnou. A proč je tak rychlej? Nevím. Že je nějaký rychlej? Taky mi to přijde, že je rychlejší, no. No, jsem kaput. Vidíte už červenou. Ano, sekáš mě, ano. Co se dá dělat? Zařvala jsem si jako pořádná ženská a
nikdo mě nezachránil. Kouknu se jenom, kdo ještě všechno je naživu, jasný, schovávaj se. Ono se dá schovat takhle v bednách, hustý. Dobře, takže oba dva jsou schovaný. Já si myslím, že jsme si vedli celkem dost, že jsme toho celkem dost udělali, co si budem. Ale dneska to tady ukončíme, doufám, že se vám to líbilo. Napište mi do komentářů, co jsem chtěla, a když tak něco ještě navíc. Asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.